Vítám tě tady na baru. Dneska nás čeká druhá část zajištění. Posledně jsme si povídali o tom, že zajištění je určitá protiváha k finančním rezervám, že je prostě v určitém okamžiku naprosto nezbytný. Probrali jsme ty dražší, třeba ne až tak důležitý v určitých okamžicích rizika, nebo rizika, který by pomaličku s pojištěním měly, nebo s pojistky měly mizet. No, určitě. Čím rostou rezervy, tím menší by měly být, nebo spíš nulový by měly být tyhle ty krátké věci. Ano, a dneska se teda budeme bavit o těch důležitějších, těch, který nejsou v řádu dní, ale jsou v řádu měsíců a let. První, se kterým bych chtěl začít, je někde na pomezí. Řekněme, že to je, že nazveme ho vážná onemocnění. Co všechno tak souhrnně se pod tím pojmem skrývá? No, vážné onemocnění je obecně souhrn nějakých těch všech hnusných diagnóz, začíná infarktem a rakovinou konče. Ale v podstatě jsou to takové ty věci, které se dají vyléčit, ale pak jsou tam i takové ty opravdu ošklivé věci, s kterými člověk musí jako dožít. Takže to skutečně buď to může být částka, kterou použiju na to, že budu mít lepší léčebné postupy, bude to v pohodě, anebo si tím jako vylepším kvalitu toho života, můžu si zaplatit trošku lepší péči, možná lepší léky, samozřejmě teď to bude záviset na té částce, která tam je nastavená. Takže, ale v podstatě je to ve chvíli, kdy pojišťovna člověku, nebo doktor člověku určí diagnózu, tak může žádat pojišťovnu o vyplacení na základě té diagnózy a teď se tam ještě potom řeší nějaké lehčí formy, těžší formy, nějaké dožití. Můžou tam být opravdu jako relativně jednoduché věci, ale můžou tam být taky i jako terminální stádia některých nemocí. Jo. Takže to rozpětí je fakt velký. Takže rozhodně nic příjemného. No. Každopádně ale, když se na to podíváme z toho pohledu, potřebuje tohle zajištění každý, vztahuje se na příjmy, na výdaje, jak jsme se o tom bavili, anebo je to spíš jako zajištění, který ti má třeba umožnit, nebudeme se bavit o emocionální stránce věci, ale o ekonomické stránce věci, takže má ti umožnit třeba kvalitnější péči, nebo ti má umožnit prostě nahradit zase výpadek příjmu po dobu, co se ten člověk léčí. Jak tohleto by mělo vypadat? No, co se bude týkat té náhrady toho výpadku příjmu, tak to samozřejmě bude částečně suplovat i ta pracovní neschopnost, pokud ji tam člověk má. Pokud ji tam člověk nemá, tak by to asi částečně mělo plnit i ten výpadek, protože, nevím, když má třeba někdo rakovinu, tak asi to není jako na měsíc. Ne, ale samozřejmě zároveň kromě toho výpadku těch výdajů, tak určitě to je i na lepší péči, na lepší jako řešení toho problému, protože jako pojišťovna zdravotní veřejná, tak hradí něco, ale ve chvíli, kdy mám možnost si zaplatit lepší léčbu a jako třeba i to léčení samotné jako zkrátit, tak jako tam bych to viděla, že to je spíš na opravdu udržení si nějaké kvality toho života i během toho léčení. Rozumím. Někde jsem teď jako dostal informaci, že jako řekněme některé nadstandardní způsoby léčení zrovna třeba rakoviny je ale i třeba v nižších jednotkách milionů, třeba jako 2 miliony, možná až 5 milionů a tak. Takže až tak vysokou částku bychom měli v těch vážných onemocněních jako zajišťovat? To asi ne, ale samozřejmě zase je to hodně drahý riziko, takže třeba zase najít nějaký ten poměr, kdy to bude ještě jako něco přinášet a zároveň to nebude pojistka za 15 000, že jo? Jo. Dá se říct, že tady funguje nějaká třeba matematická pravděpodobnost ve smyslu se stoupajícím věkem je doložitelný, že stoupají tyhle ty diagnózy, že já nevím, to může být i nějakou jako
genetickou predispozicí nebo rodinnou predispozicí a tak. I když já na tyhle ty věci nevím úplně, jak to je. Myslím si, že teď se dost mění názor vědců a odborníků na tohleto, jestli geneticky, když to v rodině bylo, jestli to člověk musí dostat taky, anebo je to spíš jako vlivem nějakého prostředí. A do toho bych teď nechtěl zabývat. Spíš mi jde teda o to, že to riziko je samozřejmě, čím je člověk starší, tak je pro něj dražší, ale zase na druhou stranu, čím je člověk starší, tím víc se zvyšuje ta potřeba to riziko mít pokrytý. No, samozřejmě zase v závislosti na těch rezervách, které si vytváříš, Jasně. tak možná to zůstává. Tak jako když si současně s tím vytváříš dostatečné ty rezervy, tak to riziko v podstatě může být nějakým jako stejném stádiu. Ale jako v těch vážných onemocněních je hodně civilizačních chorob, takže spíš jako ta pravděpodobnost skutečně roste. Proto jako čím je člověk starší, tím je to riziko dražší. Ale zase na druhou stranu je třeba si říct, že vážné onemocnění je v podstatě částečně přechod mezi tou krátkou pracovní neschopností a pak třeba invaliditou. Jo. Což je jako další stupeň dlouhodobý. V podstatě invalidní důchod můžeš pobírat až do okamžiku, kdy začneš pobírat starobní, takže to už je potom na zbytek života. Mm-hmm. Ty vážné onemocnění by měly překlenout jako něco mezi tím. Jo. Dobře. Doporučuješ to, když jako bych byl poradce, doporučuješ to připojištění zařadit do pojistky hned u mladého člověka, anebo ho tam třeba přidat až časem? Protože on tam samozřejmě taky hraje roli zdravotní stav. Víme, že jakmile se zhorší zdravotní stav. Tohle, já jsem v oboru 25 let, jo? Ono to nevypadá, ale fakt jo. A jedna věc mě hrozně zaráží. Když jsem tenkrát dělal smlouvy životního pojištění lidem plus minus 30 let, tak většina z nich byla bez zdravotních komplikací a problémů. Dneska mně přijde, že snad 7 lidí z 10 má nějaký záznam ve zdravotní dokumentaci a to záznam poměrně jako zásadní typu nějaký třeba psychický problémy, alergie a další takovéhle věci, které samozřejmě výrazně snižují tu pravděpodobnost, že člověk je do toho pojištění jako vzatej, nebo v plném rozsahu vzatej, protože ta pojišťovna si vybírá vlastně i zároveň si vybírá, komu tu pojistku dá a nedá, protože prostě některý riziko je pro ní tak velký, že už ho prostě jako nepojistí. Ne? Mm-hmm. Z pohledu zdravotního stavu je ideální vstoupit do pojištění v okamžiku, kdy se narodíš. A držet si prostě... A jako proto z mýho pohledu není ani úplně optimální takový to přesouvání pojistek mezi pojišťovnama. A prostě já si myslím, že člověk by... Samozřejmě jsou určitý situace, kdy to nutný je, nebo kdy je to jako k lepšímu, ale z pohledu toho zdravotního stavu ve chvíli, kdy prostě ti nic není a jsi mladý, máš to levnější. A vlastně vstupuješ do toho pojištění ze všem všude, nejsou tam žádný výluky, nejsou tam žádné přirážky, samozřejmě člověk jak stárne a přibývají mu nějaké ty zdravotní komplikace, tak to všechno stojí víc. Tak to je. Na druhou stranu můžeme tady říct, že jak člověk stárne, tak se ty připojištění dají nastavit s lineárním nebo anuitním klesáním. To znamená, že se dramaticky nenavyšuje ta částka, která se za tu pojistku platí, ale zase se snižuje vlastně to plnění, který by člověk případně dostal. Ale pokud je to nastavený tak, jak to zase koresponduje s tou životní situací, životní úrovní, tak je to v pořádku takhle. Jo, jako mělo by to být tak, že na začátku máš jako maximální to zajištění, protože tvoje rezervy jsou 0 a pak by se to jako mělo překlopit spíš k těm rezervám, což jsou tvoje peníze. Nemusíš čekat, ještě někdo dá, máš je a pak by se mělo ubírat tom pojištění. Jo. Já si teď neodpustím jednu věc, která s tím jako výrazně souvisí, ale úplně jako sem nepatří, ale přesto ji chci a mám potřebu říct. Setkal jsem se občas s tím, že člověk, který má zdravotní problémy, má čistý zdravotní dotazník. Je třeba říct, že prostě zdravotní dotazník je nedílnou součástí každé pojistné smlouvy životního pojištění a pokud ten zdravotní dotazník není popravdě vyplněný, tak si člověk x let může platit pojistku, pak bude potřebovat získat plnění a pojišťovna mi oznámí, kámo, lhal si nám, dostaneš naprostý hovno. A ještě navíc propadne všechna ta částka, kterou on zaplatil.
To znamená, pokud s jakýmkoliv poradcem budete řešit kdykoliv životní pojistku, tak pamatujte na to, že potřebujete velmi dobře vyplnit zdravotní dotazník. Dokonce dneska už se doporučuje i to, abyste si udělali u vaší zdravotní pojišťovny výpis ze zdravotní dokumentace, protože tam jsou veškeré náležitosti, který jakýkoliv lékař s váma kdy prováděl a z toho se dá teda, to je na něco člověk může zapomenout, ne že chce, ale že prostě zapomene a z toho se dá teda vyvodit přesně a doložit pojišťovně ten zdravotní stav člověka, aby potom nedošlo k tomu jako velmi nemilému překvapení, že chci nějaký peníze, potřebuju je, protože jsem se dostal do situace, proč jsem si tu pojistku vlastně dělal a najednou zjistím, že nic nedostanu prostě. Jo. No a hlavně pojišťovna má právo tyhle ty informace chtít taky, takže na to prostě jednou přijde. Jasně, přesně tak. Jo. Ale tady jde o to, že někdy se prostě ta smlouva uzavře a jsou prostě mezi náma pořád ještě bohužel v tom oboru lidi, který to moc neřeší, který řeší spíš tu provizi, kterou z tu pojistku dostanou, než to, jestli ten klient je kvalitně zajištěný a je popravdě zajištěný, když to tak řeknu. Ale to jsem, jak říkám, měl jsem potřebu to říct, ale trochu jsem odbočil. No ale je to důležitý, jako důležitý je nic nezatajovat, naopak prostě je možnost nějakého zdravotního prescoringu, takže člověk může jako si nechat nacenit svoje zajištění u několika pojišťoven a na základě dobře vyplněného zdravotního dotazníku pravdivě pak zjistí, kde ho za jakých podmínek vezmou a má možnost s tím pracovat. Takže si myslím, že to je základ. Dobře. A teď nám zbývají 3 velký rizika. Riziko úmrtí, riziko invalidity a riziko trvalých následků úrazu. Začneme od těch trvalých následků úrazu, máme to vzestupně. Já osobně riziko trvalých následků úrazu považuji za nejdůležitější při pojištění pro lidi, kteří přežijou vážný úraz. Ale je to úraz. Ale je to úraz. Je to jenom úraz. Já si myslím, že jako, jak jsme se bavili o krátkých rizikách denního odškodného tělesného poškození, takže jako trvalý následky je to samý, ale jako v dlouhodobém horizontu. V podstatě je to úraz, který je tabulkově oceněný. Má to nějaký vývoj v rámci těch procent, zase se to hodnotí, jasně, ale prostě pořád je to jenom úraz. Dobře. No, jsou tam nějaké ztrátové poranění, různé věci, ale pořád jenom úraz. Máme nějaký odhady, když člověk jde třeba do invalidity, z kolika procent je to z nemoci a kolika z úrazu? Co jsem před časem slyšela, tak z 3% se zhruba plní úrazem invalidita. A zbytek je teda všechno nemoci, jo? Trojka. Jasně. Trojka, jo. Nevím, jaká je ta statistika třeba na jedničku, ale to člověk pořád ještě může pracovat. Jasně. Ale trojka, kdy už opravdu je jako neschopnej čehokoliv, tak ze 3% úrazem. Takže se dá říct, že trvalý následky úrazu jsou důležitý riziko, ale nejméně důležitý z těch velkých. V podstatě jo, no. No, tak ještě jako riziko smrti taky pro někoho může být extrémně důležitý a pro někoho ne, že jo? K tomu se dostaneme ještě, ale teďko pojďme si teda projít tu invaliditu. 1, 2, 3. Jakým způsobem to tam funguje? Tam je to o tom, nakolik člověk ztratí neschopnost, nebo nakolik ztratí schopnost pracovat. Jsou tam nějaký percentuální rozptyly. Když je člověk v jedničce, tak dostává nějaký invalidní důchod, ale může jít do práce. Když je ve dvojici, dostává invalidní důchod, který je o něco větší. Teď nevím, jak je to tam je pokles pracovní schopnosti asi o 50%, takže to je otázka, jestli může. Jako co jsem slyšela, tak 2 není úplně taková ta oblíbená invalidita, protože tam je ta práce už nějakým způsobem omezená. No a 3 je samozřejmě, jako, to je jasné, tam je to 70 a víc procent. Co se týče pojišťovny stát, tak kolik tak jako jenom zase řádově asi tak vyplácí se za první, za druhý, za třetí stupeň, aby jsme neměli představu, že jsou to nějaké jako obrovské měsíční částky. No rozhodně, tam je to nějak stanovený minimum a pak nějaký ještě procenta k tomu, ale myslím si, že 1 invalidita teď aktuálně minimální částka je lehce přes 5 000, 2 je někde kolem 11, 12 a 3 je třeba 17. Což
může pomoct s výdajema, ale když si vemu, že teda moje výdaje třeba byly 30 000 korun, teď najednou dostanu od státu 17, tak pořád mi tam poměrně dost bývá a nebavím se o tom, že většinou, když se člověk dostane do 3. invalidního stupně, tak prostě ty náklady spíš vzrůstají, než by poklesly. No, minimálně se změní teda. No, a teď tam hodně záleží na tom, jak je to s nějakou péčí. A samozřejmě jako kromě invalidity jako takový je ještě možnost si pojistit sníženou soběstačnost. Někdo to má jako v balíčku, někdo to má jako zvlášť. Tam se to potom řeší ještě jako jinak. Tam je to podle toho, kolik člověk zvládne úkonů. Sám se o sebe postarat. A jako ten 3. stupeň je to o tom, kdy se to stane a jak dlouho to potrvá. Vlastně invalidní důchod je vyplácený do doby, než nastoupím starobní důchod. Takže čím jsem mladší a mám tu smůlu, že se něco takového tomu člověku stane, tak o to vyšší částka by tam měla být. Určitě. Tady se teda u 3. invalidky bavíme ale o milionech. No to se bavíme asi i u jedničky, si myslím, Jo. jako u většiny lidí si myslím, že jako mít invaliditu 1 pod 1 000 000, když vím, že mě čeká ještě třeba jako 30 let, tak... Já to beru tak, že u té 1 pořád můžu pracovat. Jo, Jasně, že... ale zase to bude záležet na tom, co děláš teď. A co budu moct dělat potom? A co budeš moct dělat potom, jo? Takže tam to opravdu, když potřebuješ nějaký fyzický výkon, tak to, že jsi byl, nevím, něco prostě, kde jsi opravdu musel makat a najednou můžeš dělat vrátnýho, protože ti tvůj fyzický stav nedovoluje nic jiného. Tak můžu být napřímo na polovině, že Přesně jo, a tak. jsem někde úplně jinde No. a dostanu 5 000 jako od Přesně státu. tak. Jo. Hele, jenom aby jako trošku byla nějaká představa. Já vím, že na to máme kalkulačky, že to počítáme, že tam vstupuje spousta fakturů do toho, než prostě doporučíme někomu nějaké zajištění. Řekněme, že tomu klientovi je 30 let, má před sebou 35 let práce a bohužel nastupuje varianta invalidního důchodu 1, 2 a 3. Jak asi bys to nastavovala? Ale fakt jenom jako rámcově, jenom aby jako lidi měli trochu představu, protože taky se mi stalo, že jsem někde viděl 3 invalidku 400 000, jo? Nebo prostě něco takového, jako něco tam mám, ale je mi to úplně na hovno vlastně, ale já to nevím, že je mi to na hovno, protože ten někdo mi řekl, že to stačí prostě. Tady by to mělo být nastavený prostě na to, že člověk to přežije. Jo. Takže jako 3 by měla být opravdu... Samozřejmě pojišťovna to má zase zastropovaný nějakým limitem na dokládání příjmu a vždycky Jasně. se to odvíjí od toho příjmu, respektive od těch výdajů. Vždycky vyhraje Ale, pojišťovna, to už jsme říkali. Jako ve 3 invaliditě bych se bavila řádově 3, 5, 6 milionů. 2? Klidně víc. 2 záleží, no. Ve 2 bych to viděla třeba aspoň na 1/3 té nejvyšší částky. A u 3, u 1. U 1 tam už je opravdu potřeba to spočítat. Jo. Dobře. Chceme ještě něco k invaliditě říct? Snad to, že chvíli trvá, než ten invalidní důchod je přiznaný? Že to není tak jako jednoduchý, aby jsme si řekli tak a teď to je, ne? Ono to má nějaký proces? Některé pojišťovny mají v podmínkách, že plní ve chvíli, kdy je přiznaná invalidita a některý stále ještě čekají na vyměření invalidního důchodu, což můžou být úplně 2 odlišné doby. Jasně. Takže... Tam jde jenom o to říct, že prostě člověk, který se stane invalidním, tak aby měl nárok na invalidní důchod od státu a aby měl nárok na invalidní plnění od pojišťovny, tak to může být v řádu měsíců. To může Nebo být i v dokonce řádu i let. Tak. Protože tomu právě předchází buď nějaká ta diagnoza z těch vážných onemocnění. Bavíme se o nemoci teď. Ano. Úraz je samozřejmě, to Úraz může je být rychlejší, z to je fleku, jasné. ale pořád jako před tomu předchází ještě nějaká pracovní neschopnost, třeba jako rok. A teď samozřejmě člověk musí projít ještě tou posudkovou komisí a hrozně se to zkoumá, jako fakt se to řeší. A ve chvíli, kdy ten stát mu tu invaliditu přizná, tak je ideální, když už může nějaký ty peníze dostat. Někdy podle těch podmínek ty pojišťovny musí čekat ještě na to přiznání a to už zase jako je sociálka a všechno ostatní. Je dobrý, že to zmiňujeme, protože to, že se to prodlužuje, tahle ta doba, nebo že je poměrně dlouhá,
tak neznamená, že já nebudu v té době ty peníze potřebovat. Rozhodně no. Znamená to, že už nejsem ready, že už je nemůžu vydělávat a potřebuji překlenout tohleto období nějakým způsobem. Jo? Takže já bych řekl, že ta alchymie kvalitního nastavení životního pojištění je velká alchymie a je třeba si s tím dát práci. A je třeba to nepodceňovat ani ze strany klientů. Doufám, že poradci jsou takový, že to nepodcení, ale je třeba, aby klient si uvědomoval ty rizika, který prostě ten život přináší. No. Jsme u toho posledního rizika a to je úmrtí klienta. Jaký jsou tam obecné pravidla? Úmrtí klienta řešíme ve chvíli, kdy ten klient má nějaký dluh, který by se v případě jeho smrti nedal vyřešit prodejem toho majetku a přešel by na někoho jiného. Aby prostě po tom člověku nezůstaly dluhy. Vysloveně to má, buď se řeší to, že se z toho umoří ty dluhy, nebo že se s tím zajistí rodina nebo někdo, nějaký příbuzný. Jo. Na nic jiného to vlastně neslouží, protože jako ve chvíli, kdy tu pojistku nepřežiju, tak z toho nic čerpat nebudu, že? Obecně, kdo potřebuje tohle zajištění? Určitě živitelé rodin. Musíme tady zmínit, že existuje jako pojišťovna stát, to znamená, že vyplácí nějaký vdovský důchod a sirotčí důchody. Mm-hmm. Ty sirotčí důchody vyplácí nejpozději do 26 let věku, pokud prostě to dítě studuje. Ta částka se pohybuje 10-11 tisíc, taky tak nějak asi. Myslím si, že to bude dost obdobný jako u té invalidky. Jo, no. Něco takového plus minus to tam je. K tomu je teda ten vdovský důchod, ale zase, když to vemu třeba na to dítě, tak i kdyby to bylo 12 tisíc nebo nějaká takováhle částka, tak to samozřejmě třeba stačí na běžné potřeby, ale nestačí to na to, abych mohl studovat vysokou školu a měl jsem to jako uhrazený z tohohle. No, prostě. To určitě nestačí. Jo. A proto říkám, že je to jako pro ty živitele, protože ten výpadek toho příjmu může být jako propsat se do života těch ostatních. Naprosto zásadně. Jako dlouhodobě, nemyslím jako emočně to určitě, ale jako z pohledu těch financí to může být tak jako velký propad. I přesto, že dostanou vdovský sirotčí důchod, musím se přiznat, že nevím, jak dlouho to trvá, než to stát vyřeší, než to kolečko proběhne. Ale v podstatě pojišťovna plní ve chvíli, kdy se to nahlásí. Takže to může být i jako částka, která překlade tady to období, než se vyřídí kolečko se státem. Nebo prostě zamčený účty běžný a tak dále. Jako v dědických řízení taky nemusí být vyřízený za měsíc. Jo? Je pravda, že když zemře živitel rodiny a většina finančních prostředků je třeba na jeho účtech a podobně, tak jsou najednou zamčený a jsou nedostupný, třeba pro tu manželku, která nebo vdovu v tom okamžiku, a pro ty děti to znamená, že tohle to může být poměrně jako zajímavý z toho pohledu, že pojišťovna to vyplatí a může se překlenout to období, než se vyřeší teda tyhle ty záležitosti. Jasně. Co ještě k tomu říct? Může to být navázaný k hypotéce. Možná jako ještě zmínit to, že k hypotéce se dost vyplatí pojištění smrti nebo invalidity, což je pojištění na první riziko, buď se stane jedno, nebo se stane to druhý. Pojišťovny za to dávají docela velký slevy, když tam to riziko je. Myslíš banky? Ne, no banky taky na úrocích, ale pojišťovna za úvěrový balíček dokáže jako dát nějakou slevu na pojistným. Jo. Takže se to vyplatí z pohledu to i u banky, i u pojišťovny. Není to tak, no určitě není dobrý mít v oboje, jasně. Ale jsou banky, které dokážou za pojištění, který už třeba mám, dát nějakou slevu. Dá se to přesně navázat na tu hypotéku, která je splácena anuitně. Takže podle toho úroku té hypotéky klesá i tadyhleto riziko a vlastně klesá do nuly ve chvíli, kdy tu hypotéku splatím. Rozumím. Tím se může snižovat i jako v průběhu času to pojistný a může to opravdu sloužit čistě k zajištění toho dluhu. Jo. No, je pravda, že k tomu je třeba ještě říct, ale že většinou jako lidi třeba tu informaci mají, hypotéku si zajistí, ale už nemají zajištěný ty úvěry běžný spotřebitelský, který mají okolo. A který můžou taky dosahovat jako 100 000, nedej bože, nižších jednotek milionů a tam je to potom problém. No určitě, protože to přechází na ty, co zůstanou, že jo. Může to klidně přicházet i jako
na ty děti. Samozřejmě pak je dědický řízení, ve kterém, když jsou tam ty dluhy, tak to člověk může odmítnout, ale na druhou stranu musí s tím odmítnout i ten majetek. Tak Jasně. je to takový jako nefér vůči těm druhým. Těm pozůstalým. To znamená, že tohle je o takové nějaké osobní zodpovědnosti zase ke svýmu životu. Takže my se vlastně bavili jsme se o tvorbě finančních rezerv, o tvorbě nějakého jakoby klidnějšího života z pohledu toho, že sedím na finančním polštáři. A teď se bavíme zase o nějaké osobní zodpovědnosti, ale z toho pohledu životního zajištění, který může v tom životě způsobit jako obrovský problémy po ekonomické stránce. A to do toho netaháme vůbec ty emoční záležitosti, které to samozřejmě přináší. Kdy je okamžik, že si člověk může říct, já už životní zajištění nepotřebuju, protože... Určitě ve chvíli, kdy nemáš žádné závazky a současně máš tak velký pasivní příjem, že tvoje výdaje budou prostě hrazený, i když se ti stane cokoliv. Jenom pro připomenutí, pasivní příjem je příjem, který není závislý na mojí pracovní aktivitě. Prostě tak. Naučil jsem peníze vydělávat, říká se, peníze jsou nejlepší zaměstnanci, přináší mi další peníze. Takže v okamžiku, kdy mi moje příjmy toho pasivního typu pokryjou veškeré výdaje, tak já můžu uvažovat o tom, že tu pojistku nepotřebuju. A nemáš žádný dluhy. Jo. Jakoby, i kdyby to měly být dluhy na ten pasivní majetek formou třeba investičních nemovitostí, tak v takovou chvíli si myslím, že se dá říct, že ji nepotřebuješ. A ještě bych k tomu viděla jako nějaký opravdu slušný rezervy, který by mi třeba v případě nějakého toho vážného onemocnění umožnili tu léčbu a pořád by k tomu běžely ty pasivně hrazené výdaje. Já jsem právě spíš zastáncem toho názoru, že člověk tohoto typu, který ten pasivní příjem mu pokrývá výdaje, by si asi mohl nechat ty velký rizika, o kterých jsme se bavili, jako je třeba invalidita. Ale člověk, který, použiju výraz, je ve finanční svobodě, to znamená, že má fakt jako hodně peněz, který vlastně nemá třeba šanci během života utratit. No, příští generace, no. Tak v tom okamžiku už asi opravdu ta potřeba toho zajištění není. Za mě je na tom jako, nechci říkat nejsmutnější, ale prostě jako nepříjemný to, že člověk, který nemá rezervy, nemá možnost, z čeho si ty rezervy tvořit, tak vlastně potřebuje nejdražší tu pojistku. Protože ve chvíli, kdy se cokoliv stane, tak je ta rodina ekonomicky úplně rozsekaná. Jo, že potom jako si vlastně říkám, tyjo, tak z čeho on si tu rezervu má vytvořit, když musí obrovskou částku vynaložit na zajištění? No, to je potom jako hodně složitý a hodně špatně jako realizovatelný. A cesta z toho vlastně nevede, protože... Je práce, no, ale tak jako někdy to je složitý. Jasně, jo. Takže ona potom jako těžko se tvoří rezervy, než není z čeho a ještě navíc si musím platit drahou pojistku. A samozřejmě víme z té naší praxe, že spolíhat na štěstí, že se mi nic nestane, se nedá. No. Bohužel ne. Dobře, Veroniko, ještě chceme něco říct k pojištění obecně, životnímu. Zapomněli jsme na něco? Myslím si, že vždycky je potřeba to pořádně spočítat a vždycky by si ten člověk, který si to pojištění sedává, měl uvědomit, jestli potřebuje všechno, proč to potřebuje, co mu to přinese. Měl by přesně vědět, co od toho může čekat. Měl by si to nechat klidně 5krát za sebou vysvětlit. Aby opravdu dokázal rozlišit, na co která ta složka toho pojištění je. Aby nemělo zbytečně velké očekávání. Na druhou stranu, každý to pojištění by mělo být opravdu šitý na míru tomu danému konkrétnímu člověku a u někoho prostě to, co jiný má za 1000, může stát 2000, s tím je třeba počítat. Ale vždycky to musí být prostě pro něj podle jeho životní situace a podle jeho zdravotního stavu. Jo. Já k tomu doplním ještě 2 drobnosti. První, moc nedoporučuji dělat jednu pojistku pro celou rodinu, aby tam byli 2 dospělí, protože vzhledem k tomu, že ve státě se půlka lidí rozvádí, tak se nedej bože může stát, že ta pojistka jednomu zůstane, druhý si bude muset udělat svou a ono už to třeba nepůjde, protože ten zdravotní stav bude nějakým způsobem už neodpovídat tomu vzatí do toho zajištění. Takže doporučuji, aby měl každý pojistku sám na sebe.
tomhletom? No, já s tím úplně nesouhlasím, protože pojišťovna umí najít cestu, jak to oddělit v případě rozvodu. Jo. A jako je třeba si říct, že když zajišťuješ celou tu rodinu, třeba 4člennou, tak ta částka bývá dost často jako Využiješ tam slevy. velká a můžeš využít slevy za propojištěnost, ale nebo za jako soubor těch rizik, za ty částky, které se tam sečtou, ale zase je třeba to spočítat. Není jako dobrý si automaticky říct, OK, chci pojistit celou rodinu v jedné smlouvě. Vždycky jsou různé varianty a je třeba s nimi pracovat. Dobře, beru to tak, že to ta pojišťovna dokáže, ale je dobrý, aby s tím člověk počítal, aby s tím kalkuloval, že tohle může nastat. A druhá věc, kterou jsem chtěl zmínit, je ta, že dobrý poradce pracuje se svýma klientama způsobem, že je navštěvuje pravidelně jednou za rok na servisní schůzky. A součástí servisní schůzky je i to, že se vyloženě znova probere situace ohledně životního zajištění. Protože třeba jenom to, že se nenadálýma výdajema vyčerpají všechny rezervy, znamená, že se úplně musí přenastavit ta smlouva. Nebo naopak získám, třeba vyhraju někde na stírací los, najednou ty rezervy mám a zase je třeba kompletně tu smlouvu přepracovat. Jo, nebo si najdeš lepší práci, nebo něco zdědíš. Jasně. No tak. Prostě život se dynamicky mění a je třeba, aby i tyhle ty faktory tady Ale byly. myslím si, že i ten klient sám by to si měl jako uvědomovat a měl by toho poradce jako kontaktovat ve chvíli, kdy se mu narodí dítě, kdy fakt jako získá tu lepší práci, kdy už má ty rezervy z nějakého jiného zdroje, který ten poradce nedokáže ošefovat v průběhu toho roku. Prostě mělo by se to řešit kontinuálně a vždycky by to mělo sedět na to, jak ten člověk žije. Další věc, která k tomu jako rozhodně přispívá, je, že se samozřejmě mění i náklady v čase, protože věci jsou dražší, než byly, takže i tohle je tam třeba zohledňovat. A v neposlední řadě je tam třeba i zohledňovat kvalita produktů, protože i ty se vyvíjí. Jo, určitě, no. Rozhodně jako je dobrý mít nějaký povědomí o aspoň základních pojistných podmínkách, jako je nevypověditelnost těch zásadních rizik, jako je třeba invalidita, vážné onemocnění ze strany pojišťovny, na základě třeba dlouhodobé pracovní neschopnosti, to bych řekla, že je jako klíč. A to je zrovna ta věc, kdy se někdy jako vyplatí přejít do nového nástroje té dané pojišťovny, protože většinou ta pojišťovna to umožní bez zkoumání zdravotního stavu, pokud jdu na ty částky, které jsem měla v té předchozí smlouvě, ale získám daleko lepší pojistné podmínky, které opravdu mi zajistí, že to plnění bude v podstatě, když ho budu potřebovat. Takový, jaký potřebuji a když ho budu potřebovat, jasně. Já myslím, že jsme zmínili takový ty rizika, které se tam objevují. Hodně jsme mluvili o tom zdravotním stavu, to je tam takový základní riziko, plus ty další věci taky, takže za mě k životnímu pojištění stačí. Řekneme si příště něco ještě k neživotním pojistkám? Mohli bychom. Něco málo třeba, ale uvidíme příště, co se nám bude chtít probrat zrovna na baru. Veroniko, moc ti dneska děkuji. Já taky.